Zdravím z přírody, z lesa. Já mám tady takovou věc jenom, co jsem chtěl ukázat, protože se mi lidi ptají, jak to dělám, když jsem v hamace a kam si dávám ruksak, tak většinou jsem se dával pod hamaku na igelit a letos, protože bylo strašně těch slimáků a toho sajrajtu, takovýho tady třeba v lese vloženě ne, jakmile se šlo někde, kde je tráva, tak tam bylo hnědo toho, tak jsem si to začal dávat tady na karabinu, kterou nosím. Já tady, ta hamaka je taková ta sedací jenom, já tady nemám ridgeline na tom, když tady máte ridgeline, který vám to stáhne tady nahoře, tak se to tak neprověsí a může se tam dát i velký ruksak, protože podstatní věci si vyndáte, že jo, na spaní a vidíte, že když se do toho lehne, takže se to vypne a ten ridgeline to ještě vypne víc. Takže jak dosažení a boty, které jsem si dával vždycky tady pod sebe na nějaký klacky, na nějaký kůly, tak letos, když jsem prvně nebo po druhý přespával, tak jsem zjistil, že mi stejně ty sajajčí lezly po tom klacku do bot, takže si dávám, svážu je za koničky a dám si je tady za hlavu, přesto přehodím a když v noci potřebují na toaletu, tak stanu ho, sáhnu za hlavu, když tak se přitáhnu tady za to, musím teda rozepnout moskytéru a ty boty si nazuju. Je to o 2 minuty, o minutu pomalejší, než když si to vezmete z toho klacku, ale máte jistotu, že prostě vám tam nevleze žádný tuhle ten slimák, protože kdo někdy si obul botu do botu, kde měl tady toho slimáka nějakýho a rozmáš si to po ponožce, tak je to strašně fajn a když jdete 2 nebo 3 dny, tak to, i když to setřete, tak to začne docela pěkně smrdět. Takže to je jenom takový malý vylepšení nebo ukázka, že co se dá s těma karabinama. Investoval jsem do nich pár korun, protože jsou lehonký, mám 2, vydrží, jak jsem ukazoval kdysi, s těma lanama různý věci a tak dále a nikdy se to nestratí. Jo. Jinak se, jak říkám, dával jsem to pod sebe, na, tady pod hamaku na igelit většinou, nebo na pončo, nebo tak, protože většinou jsem měl potom přístřešek tady přes to, že jo, přes nad hamaku a aby to bylo zakrytý, protože teďka furt poprchává. Takže to je jenom taková malá věc, je to na popud diváků, dá se říct, protože se mi ptají na některé věci, tak jsem to chtěl ukázat, jak řeším tady to, než budu pokračovat ještě nějakým povídáním dál. Taková drobná věc, finta, prostě když si přivazujete hamaku, já vám ukážu, jak si to přivazuju, já ať mám kulatou šňůru nebo placatou, provlíknu takhle, tam to ze spoda a provlíknu to zpátky, takhle a teďka je třeba to nějakým způsobem posichrovat, takže dá se to takovýmhle způsobem, že se to utahne a tím utažením to prostě drží, ale potom, když tam visíte celý den, nebo teda spíš celou noc, tak už to jde někdy blbě, jako některý ty materiály blbě jako povolit, takže je dobrý si vzít takhle nějaký hladký klacík. A když se dělá třeba ta pojistná, tady ten, to ještě přehodím, aby to bylo vidět. Jo, prostě tady to je prohozený. A teďka, jak si to dám zpátky, tak tady do toho prostoru, ne sem, ale sem, si dát klacík a utáhnout to, jo. No a když to utáhnete, tak to prostě zase utáhne se to k tomu klacku. Nepovolí to. Kdybyste to dali tady k tomu, tak se to bude rolovat. Když to dáte sem, tak kdyby ten klacek vypadl náhodou, tak jako stejně se prd stane, protože se nám to utáhne takhle. Jo. Ale jde to potom snáš, kdybyste to dali tady, do tutoho místa sem, tak by to mohlo dělat neplechu. Jo. Jo, víte, že se to povoluje, roluje se to, takže pokud byste si to dávali někdy, tak dá se to dávat i na jiný uzle, tak znovu ukážu, aby mi někdo nepeskoval, když se dělá ten pojistnej, takovýhle ten
tak to dávat tady do toho místa, jo. Ne sem, ale sem a utáhnout to. Jo, a už to dál nejde. Potom vytáhnete, tak to snadno rozvážete takhle. Tak další pokračování dnešního videa bude taky na, dá se říct, popu diváků, protože za prvý děkuju za přání, které mi lidi posílali k tomu 10. výročí toho mýho vysílání. Byly to samý pozitivní příspěvky, jsem za ně hrozně rád. Byl tam jeden negativní, a k tomu se bude vázat teďka věc, která jako mi trošku mrzí, že existují lidi, kteří se snaží svým způsobem někdy úmyslně, někdy neumyslně, ale spíš úmyslně jako rozesít nějaký svár mezi youtuberama, jako mezi náma, co to natáčíme, tady ty, nebudu říkat si ty youtubeři, prostě mezi lidma, kteří natáčí videa tady s tou tematikou a napíšou o toho, tále ten to má, ten je panečku a ty jsi takovej a makovej. A já třeba se všema celkem jako některý znám osobně, že jo, některým asi píšu, nebo prostě dívám se na všechny ty nebo téměř na všechny ty příspěvky různých, i hlavně z té ciziny, ale i od nás. A teďka mi právě přišlo, někdo mi napsal včera, myslím, večer to bylo, že Tomáš Krákora vydal video o, pardon, jak zkouší nože, jak testuje nože a že tam říkal něco o tom, že jako nemá rád, že někdo nůž rozbalí a hned o něm točí video nebo tak a že to určitě bylo myšlen na mě, ten člověk napsal, no tak jsem říkal si v duchu, já se na to podívám, na to video, já to Máše znám spoustu let a vím, že to myslel tak, jak to myslel, to je celkem v pohodě. Každý máme svůj styl a určitě to nemyslel nějak špatně, ale i když by to bylo na mě. Já jenom chci to vysvětlit trošičku, že proč já to mám tak, jak to mám s těma nožema, protože já sice jsem fanatický nožomil, ale zdá se mi, že se okolo těch nožů obecně strašně nasere, jo, já teda, jo, protože když někdo chodí do přírody, mě to naučili ty výpravy do těch Karpat, zase se budu opakovat, ale pro mě to byla zkušenost mnoha leté. A i ta jedna cesta do té Skandinávie, ale to byly 3 týdny jenom, ale jako každý nebyl 3 týdny odkázaný na další 2 lidi a na starý auto někde za několik tisíc kilometrů od domova, takže určitá zkušenost to byla a jsou daleko důležitější věci, pokud teda putujete v přírodě a nechodíte jen tak někam na nějaký půldenní vycházky, no tak než jsou nože, jo. Já jsem třeba na všech těch akcích ty nože potřeboval opravdu jenom na jídlo, no, třeba na ten ohýnek taky nějakou tu přípravu, ale to se dá nalámat jako prostě, ale to, že jsem nožomil fanaticky a ty nože se mi líbí a sbírám, tak neznamená, že jsem z nich podělaný a že mám z toho nějakou úplně prostě mánii s tím předváděním. Já to mám tak jako, já jsem třeba, já to tady předvedu na tady tom noži, jo. Já dostanu třeba tip od někoho, že viděl někde takový a takový nůž, nebo mi někdo pošle nůž, nebo něco. A většinou se jako trefí do mýho vkusu, protože už mě lidi znají. A když třeba mi někdo napsal na Facebook jeden člověk, který mi sleduje, že viděl tady nůž Manly, který nějak nemůže sehnat, protože ta firma, kde on jí scháně, myslím, že ze Slovenska, tak je tady škrtí hamaka, takže si poposedávám, jo, trošku. Takže už to nemají, nebo už ty nože nemají, tak jsem zjistil, nebo vím, že Jarda Zeihammer z Vintage Wear, jestli to říkám dobře, má ty nože a tak jsem tomu člověku poslal odkaz a protože mi ten už zajímal, ani jsem nevěděl jsem o něm, tak jsem Jardovi zavolal, on mi ho poslal
A zatím ho mám na vyzkoušení, ale jak jsem ho rozbal, tak si myslím, že mu pošlu peníze a nechám si ho, protože ta kudla, já to řeknu takhle, já to teďka rozbaluju, ne protože Tomáš tam něco říká v tom videu, ty unboxingy, nebo tak já to nedělám, to víte sami, ale teď to říkám jako jenom obrazně, co dělám já, když ten už dostanu nějaký do ruky. Dostanu ho do ruky, protože jsem si ho vybral, protože se mi líbil na nějakým obrázku, protože jsem ho třeba měl v ruce půjčený od někoho a prostě přijde mi poštou, vezmu, vybalím to, kouknu se na... Za prvý je to nůž, který už tak nějak mi padnul do oka samozřejmě, nejsou to nože úplně anonymní. Kouknu se na to, jak je zpracovaný, že? Ať je to od nožíře nebo od firmy. Podívám se, materiál vím, že? Objednávám si ho, tak materiál vím, co to je za materiál, jak ručky, tak čepele, výbrus, to všechno vím už, když si ho objednávám. Pouze nevím, jak bude řezat a jak se bude držet v ruce. O tu tam jsem věděl, třeba, že má útlou ručku dopředu, tak jsem byl zvědavý, ale zase je to únosný, jo? Já mám radši buclatý ručky, ale ta ručka je únosná, prostě nezadá si to s jinýma nožema, který mám doma a používám je. Takže líbil se mi tvar, líbil se mi materiál, líbila se mi i cena, co budu říkat, pouzdro, pohoda, počuchám, zjistím, že sice to voní tím klatovským kozakem, že to, já nevím, Bulhaři by mohli mít kůži pravou, ale já pořád si myslím, že to je ta eko kůže mletá, protože to má příliš, já to ještě prozkoumám lupou, má to příliš takovej hladký ten povrch, jako nemá tam žádné ty pory. Takže pouzdro dobrý, zapadne to tam, drží to tam, dobrý, jo. Pouzdro dám na stranu, to mi zase nějak netrhá žíly, protože když by bylo nějaký blbý, ušiju si, jo, třeba nebo tak. No a takže si vemu kudlu, vidím, jak je zpracované, že jo. Koukám se na souměrnost toho výbrusu, což u těch továrních nožů dneska jako není co řešit. Ovšem někdy skandinávky jsou takový, nejsou třeba na obě strany úplně stejný, i ty průmyslový, nebo hlavně ty průmyslové od nožíru ne. Ale tohle jsou prostě typy, plochý výbrus s malinkou fazetkou, naprostá spokojenost. Kouknu, jestli tu je někde větvička nějaká, abych zřízl. A předpokládám, že prostě tenhle ten výbrus bude dobře krájet. Potraviny pochopitelně s tím počítám, že má ostrou hranu, že to bude škrabat s tím něco, já s tím neškrtám. Že s tím budou dobře dělat i chlupatý dřívka tady s tím výbrusem a že když se mi stupí, tak si ho vezmu na nějakým jemně ohnutým tom papíru nebo tak a bude z toho takový konvex, protože to je opravdu fantasticky udělaná fazeta, téměř neznatelná. Jo? Není to zase tím výbrusem tenčím a tou špičkou, protože mu to není už na nějaký rasování strašný. Já potom předvedu samostatně, že řezat, jako, no, to je asi tak řeže perfektně, že ty nože, ty bulharský, jako, já jsem jich několik, řežou skvěle. No, co se týče dalších věcí, já třeba potom si vezmu takhle, co můžu na tom noži jako zkoumat, jestli je to materiál D2, takže znamená to, že to není úplně nerez, takže já řežu třeba s uhlíkovýma ocelema potraviny a když je hned utřu, to tam Tomáš myslím taky říkal o jednom noži, že byl překvapený, že když ho utřel hned, že prostě se to ne, že to nerezatí nebo nechytá to nějakou tu patinu, takže prostě vím, o co jde, D2, vím, o co jde. Zase mi říkat, že jestli to je bulharský nebo čínský, že jestli to je D2, to jsou takový debilní jako připomínky prostě, jo. To už neberu to, prostě já jim věřím a kdo má ty nože manly, tak si myslím, že je spokojený. Zase když se kouknu na cizí stránky ze západu našeho vzoru velkého, ať je to jaký chce stát, tak tam nad tím slintaj, protože to má dobrou cenu a je to výborně udělané. Ať zavíráky, tak ty pevné nože, co si budeme povídat. Takže vím ručka, že je G10, no tady je to, vzalo to, tam to pouzdro vzalo nějakou jako
omakatelnost takovou, protože když to namastíte, tak i tady ty hmoty trošičku pijou, jo, i mikarta. Není to úplně, že prostě se to ten, třeba ten velej nebo to, ta mastanta netkne, jo, stmavne to, ale to je celkem detail. No a teďka, jak se mi s tím krájí, já mám doma ty tvrdý dřeva, jak jsem ukazoval ty špalíky, to jsou dřeva opravdu hodně tvrdý, no a s těma řežu, dva dny řežu, já už mám zmrzačený prsty, altrozu mám v rukou, bolí mi klouby, a protože řežu fanaticky, řežu s tím novým nožem vždycky prostě tady ty tvrdý dřeva a tím pádem zjistím, jak se mi drží, jak asi dlouho vydrží navostřený, ale nestává se mi, že za ty dva dny toho řezání, že bych se mi nějak stupil, jo, extra, fakt se to nestává. To znamená, že spokojenost a co dál s tím nožem, jako vyzkouším si potraviny, že to už vidím z toho výbrusu, jo, už vidím z toho výbrusu, že to bude krájet potraviny dobře, proto jsem si to zvolil, protože vím, že s tím budu krájet potraviny třeba především, jo. Nebudu si volit nějakou kopito s nějakou fazetou 3 mm a pak budu čumět jako věr, že to neřeže, nebo některé ty bushcraftové nože, které jsou ze 4 mm materiálu, mají sice skandy výbrus, ale 6 mm vysoký, který sice holí všechno, ale do potravin jdou málo ochotně, že jo. No a teď se vrátím k tomu, jak dlouho ten už mít nebo nemít, než s něj vylezu, než s ním někam vylezu. Já třeba to mám takhle, jo, každý to má jinak. Já si myslím, že třeba důležitější, jak jsem říkal na začátku, pro ty cestování jsou věci, jako jsou boty, jako je oblečení třeba nějaký, nebo ruksak a tak dále. Boty, když si koupím, tak nemůžu hned říct, jestli jsou dobrý, kouknu na ně, to oni mi můžou tlačit, nebo to, ten už vám tlačit nebude. Buď vám padne do ruky, nebo ne, jo. Málo kdo řekne, hele, já jsem si vzal nůž a za 14 dní mi nějak nepadl do ruky, to se nestává, buď padne do ruky, nebo ne. Stává se to mně, že vidím nějaký novej, lepší, nebo myslím si, že nebo spíš novej, nebo říkal lepší, takže třeba odložím, zase si vezmu jiný, nebo to střídám, ale s botama, tu samý s ruksakem, že jak se nosí, tam je spousta věcí, které můžou zklamat, nebo můžou překvapit, když to na tom noži toho tolik není, jo. Ten buď řeže nebo neřeže, buď vydrží ostrej nebo ne, a to už musíte počítat s tím, že když si to kupujete, že proto to dělám tuto, protože ještě řeknu takovou drzou věc jednu. Napište mi, jako kdo si koupil nůž na můj popud nebo podle mých videí a jak kdo byl spokojený. A mě chodí jako samý pozitivní reakce na to, na ty nože, který jsem ukazoval nebo předvádím. Lidi je mají další dobu, několik let a tak dále. Já jsem dostal negativní reakci, nebo nedostal, ale byla negativní reakce jednou na nůž od Baku, Selkirk, ale to nebylo mojí vinou, to bylo vinou, prostě ten člověk dostal do ruky kus, který nebyl úplně perfektně zpracovaný zřejmě, ale s tím já nic neudělám, jo. Ale nebudu říkat radši typy nožů, který jsem odmít jako předvádět, jo. Taky jsem dostal nabídku asi třech firem, třech nožů, který jsem říkal, nezlobte se, ale to není moje, jako můj styl, tak to nebudu předvádět. To prostě nechci to doporučovat, protože nejsem o tom přesvědčený, že by to mělo nějaký úspěch, nebo nejsem já o tom přesvědčený, jo. Takže o tuto noži třeba jsem přesvědčený, že to úspěch mít bude cenově, nechci kecat, myslím, že za 16 stovek jde dvojky, což je na nůž, který vám vydrží mnoho a mnoho let, výborná cena v dnešní době. A jak říkám, zrovna Bulhaři to mají perfektně zpracovaný, perfektně navostřený. Není co dodat. Pouzdro dneska z té ekokůže dělají firmy daleko slavnější, nebudu říkat, že Manly firma nemusí být slavná, ale hlavně, že dělá kvalitní kudly. Jo? To je pro mě důležitý. Protože jsou slavné firmy, které dělají někdy nic moc, co si budem povídat. Jo, tady je napsána firma, tady je napsáný materiál, taky to je. Takže já jsem naprosto spokojený a po těch dvou, třech dnech řezání, kdy teda si řeknu, hele, ono to vydrží ostrý, nebo tady mi tlačí ruka, nebo něco, tak bych to řekl, jako prostě vracím se k těm nožům, mám takový videa, nože po čase třeba, nebo tak, nebo nože v pohybu.
A když by byl nějaký nůž, který nepovedli se mi nože Fiskars, nějaký takový ty rádoby pracovní, to byly sračky prostě, materiál, no nevím, jako, to je špatný, jakmile ta firma nenapíše materiál, tak to není, protože by ta jela, jak je dobrý, ale protože tady jak je blbý, jako, to je logický, jo. Nikdo si nebude skrývat nějaký prvotřídní materiál pod to, že to jako neoznámí, takže asi takhle to mám já, takže od začátku, jak jsem říkal, není třeba z toho dělat vědu. Já, když cestuju, tak dávám preference, nebo fotoaparát, co řeknu. Já třeba mám fotoaparát a teďka, kdybych ho po těch, já nevím, třech letech chtěl jako propagovat a říkat, jak jeho vlastnosti, tak on už se nedělá, on už se neprodává. To je další průser, jo. Že já můžu čekat několik let, nebo rok, nebo dva, oni už jsou nový věci, jako jo. Mobil třeba, co mám, propagoval jsem ho, ale už ho neseženete, jo. Seženete placky chytrý, ale tady ten Udorový, já jsem si koupil dva, ještě před časem, když byl. Mám jeden nový v krabici, protože pro mě to je nezastupitelná věc, protože já využiju mobil, který vydrží náraz, vlhkost, je dlouho nabitej. Nemusím mít nic chytrýho, protože to prostě nepotřebuji, nechci to. Jo, takže asi tak. Nějaký další věci, které s nožema dělám. Já vím, že třeba někdo řekne, ty odsuzuješ, já neodsuzuju batonink, já prostě řeknu, já jsem taky třeba tuhle potřeboval něco rozštípnout, tak jsem to stloup tím, že ho, nebo když ukazoval jsem batonink, když se něco přesekává přes léta, taky když není pilka, ale vždycky říkám, že to neodsuzuju, ale že to podle mého názoru nijak extra neokazuje užitnou hodnotu toho nože, jo? Protože rozštípnout se to dá zvačím. Jo? Jsou nože, které by to nevydržely, nebo které by se porouchaly, nebo, a jak znova říkám, kdyby mi šlo o život, o zdraví, tak zničím i ten nejdražší nůž, abych se zachránil, to je pochopitelný. Takže žádný odsuzování nebo rejpání do toho, ten to dělá tak, nebo ten to dělá tak. Každý to děláme, jak to umíme, víme o sobě a tím to hasne. Takže to je asi tak všechno. Tímto zdravím ještě Tomáše, že se dlouho o sobě nedával vědět nikde. Já nevím, jestli jak bude to vypadat ta výstava Příbrami. Ani se tam nějak moc netěším. No. Jako nějaké omezení, teďka už to asi nebude takový nikdy, jako to bylo. Jo. Jsem tak na 50% rozhodnutý, rád bych se s těma lidma setkal, ale vím o spoustě lidí, že tam nepůjdou, takže nevím, uvidím. No. Takže to je asi tak všechno, no a tady ten nůž, mandly, ani nevím, jak se jmenuje správně, tady někde mám prospekt, mandly, Manly Crafter, tady je krásně vyvedené průvodní list, opravdu to mají Bulhaři vymakaný, takže bude to dost 59 až 61, takže bude o tom video takový normální po nějakých několika dnech, až budu mít v ruce, až budu na ruce mozoly od tohoto nože, jo. Takže to je asi tak všechno, co jsem dneska chtěl říct, zrovna neprší, ale už se zase žene další mráko, tak já to zbalím a budu pokračovat. Mějte se hezky a těším se zase u dalšího videa. Naschledanou.